Zdravím všechny, mé jméno je Hennis, já vás jdám u dalšího videoblogu. Dneska jsem zase tak trošku barevný tady, protože kámo, totálně miluju. Totálně jsem si oblíbil, ty Philips Hue světýlka jsou totálně geniální a mega ježeru. Momentálně máme 2 minuty po 10:30 večer, máme 29. listopadu, předposlední den tohoto měsíce, zítra máme 30. což znamená konec listopadu, což znamená, že v sobotu nám začíná prosinec, jo. Takže začíná moje 4 videa denně šichta, asi to nezačne úplně, že na prvního rovnou jedeme 4 videa denně, to asi ne, nevím, jestli to úplně stihnu. Každopádně v neděli budu mít ještě jako takový bonus to, že chci každou adventní neděli vydávat jedno vánočně tematický videjko na babičin kanál. Díky bohu z minulého roku máme ještě 2 předtočený, takže na 2 adventní neděle v podstatě máme klídek. A já bych klidně za babičkou býval dojel, ale jelikož teďka budou ty 4 videa denně, tak nejdřív se musím hodit do toho driveu, kdy to budu mít pod kontrolou. A potom můžu zase dojet za babičkou, něco natočit, ona už mě říkala, že má chuť natočit tohle a tamto a já ok, natočíme to, jo. By the way, prosím vás, byl bych strašně moc rád, když byste dali odběr mojí babičce na kanál, tady máte odkaz. Kdyby vás to zajímalo, tak stručně, děláme tam videjka o vaření a víceméně, když byste se ptali, jakou roli v tom hraju já, tak já jsem tvůrce té myšlenky, tvůrce toho kanálu, správce toho kanálu a víceméně hlava toho kanálu. Babička je, dala by se říct, že aktérka, jo, protože ona tam vaří, ona dává tomu kanálu ten vibe, já to jenom dělám tak, aby to bylo publikovatelný, aby to bylo ve světě, aby to bylo na světě. Vůbec nepromuju ten kanál takovým způsobem jako třeba nějaký fakt jako svoje, čistě handysácký projekty. Sorry, hraju se tady s Hermelínem, no, chceš? Nechceš, dobře. Jednou jsem to zapromoval ve videích, jo, asi třeba ve 3 videích jsem to zapromoval. Ten měsíc měla babička 18 000 nových odběratelů, což z ní činilo nejodebíranější kanál za měsíc září roku 2017, co se týče Československa, jo. Já jsem na tomhle na tom vrcholu byl jednou, ne, dvakrát. V únoru 2017 a v květnu 2017. A myslím se, že příští rok, jakmile dáme kanálu Když vaří babička nový kabátek, tak si myslím, že bychom mohli ještě jednou dostat takhle babičku na vrchol, jo. Ona to nevěděla, ona nesleduje vůbec svoje čísla, jo. Ona prostě jí jenom baví vařit a to je všechno, co jí v podstatě ohledně toho YouTube zajímá. Ona vůbec neví v podstatě, kolik lidí jí sleduje. Vždycky, když jí řeknu to číslo, tak úplně puf, vybouchne jí gebule. A třeba když jsem jí řekl, že jestli si pamatuju, jak byla v topu, tak úplně říkala, že co? Jsem jí to vysvětlil, že jednou byla odebíranější jak kdokoliv jiný z československých youtuberů. A ona to nechápala, že jo. Ale když jsem zmínil, že byla jednou v počtu nových diváků vejš, jak lidi, co byli u Krause, jako třeba Jirka Král nebo Shopaholic Nikol, tak hnedka věděla, protože ona tohle to sleduje. Takže hnedka v ten moment si uvědomila, že wow, to je extrémní číslo. Můžu vám říct takhle jednu věc, příští rok bych chtěl, aby babička hitla na tom kanále 100 000. Přece jenom za celý rok 2017, pokud se nepletu, což se můžu rovnou i tady podívat na Social Blade, tak pokud se nepletu, tak za rok 2017 se babičce podařilo nazbírat kolik 35 000 odběratelů, myslím. Nevím, chci to právě zčeknout. Jo, mám tady, že jo, no jasný, kámo, tady to je prostě krásně popsaný. Hele, jo, čekuj, dám tady, že kalkulačka. Jo, tady je vidět nádherně ten pík toho kanálu, jak prostě extrémně rostl a jak jakoby i těma novejma sabama upadl, tím, že jsem ho vůbec nepromoval a tím, že jsme tam nevydávali pravidelně. My jsme točili pravidelně, ale třeba 1/4 těch videí nakonec nejde na internet, protože buď to teda z nejmenšího procenta se něco pokazilo, a nebo prostě babička řekla, že ten recept se jí časem znelíbil a že prostě si myslí, že to není dobrý jakoby předávat dál, jo? Že prostě ten recept není dost dobrý na to, aby byl na našem kanále. Takže prostě, když se babičce nelíbí nějaký videjko po čase, tak ho prostě nevydám, že jo. Už jsme takovýhle několik videí dělali, většinou jsou to nějaký koláče, nebo i nějaký hlavní chod tam byl.
Jo. Každopádně, za první měsíc od natáčení nazbírá 459 odběratelů. Druhý měsíc 695. Třetí měsíc, prosím pěkně, 475. Čtvrtý měsíc 543. Pátý měsíc 328. Šestý měsíc natáčení 359, což je strašně málo, když to tak vezmeme, že za půl roku nazbírala 3000 odběratelů. Je to jasný, protože za ten půl rok vyšly asi jenom 3 nebo 4 videjka, možná i míň. A pak jsme prostě vydali asi 2 videa za měsíc a já jsem to zapromoval na svém kanále prostě v parodiích, které totálně bouchly. A prostě za říjen minulého roku měla 18 570 odběratelů. Šílený. Jo, potom další měsíc bylo 5000, potom 3500, potom 1100, já to tady rovnou vypočítám. Jo, schválně můžete tipovat, kolik odběratelů tam bylo za minulej rok. OK, tak za minulej rok to bylo přesně 30 000 odběratelů. Za tenhle rok je to polovina, což je 15 000 odběratelů. Což i tak si myslím, že je dobrý. Jo, tam hlavně na tom začátku roku to furt jelo, že jo, leden, 1000, únor, 2500, 1000, 1000, 1000. Potom v červnu zničilo nic 2500 a teďka to stagnuje tak nějak kolem litru měsíčně. A když říkám, že to rozjedeme, tak to rozjedeme fakt ve velkým. Ne, že bychom nějak extrémně vydávali, ale chtěl bych tam dát fakt velký úsilí do toho zpracování. Přece jenom dřív jsme používali 3 kamery na jedno video, jo. Jednu tu, co jsem, že jo, vždycky nesl v ruce, potom nějakou s teleobjektivem, kterou jsem dal na detailní pohled a potom většinou GoPro, který jsem dal na vrchní pohled a prostě bylo to, že jo, pohled čistě na ty ruce. Krásná ukázka je třeba u video receptu na linecký cukroví. A chtěl bych strašně moc to zase posunout o level dál. Takže prostě příští rok udělám novou grafiku, kompletně ten kanál jakoby vystylizuju, někdo mě píše na Instagramu, kam mě určitě dejte follow. Zavináč Jendoslav, děkuju pěkně. A babičce tam taky můžete dát follow. Zavináč Když vaří babička. Díky moc, hele. Přemýšlel jsem, že abych trochu pomohl tomu kanálu a abychom to zároveň i trochu obohatili, jo. Tak, že bych tam měl s babičkou, jakoby, furt by tam byla babička samozřejmě, ale show, kde ona by učila vařit přímo mě, jo. Teďka tam jsou celkem 3 v podstatě série. Je tam série Hokus Pokus, kdy prostě zkoušíme něco, co jsme našli na netu, jo, takže tam jsou vlastně jenom 2 videa, jo. Je tam domácí cheeseburger a potom je tam dýňová polívka. Zase mě někdo píše na Instagramu, to je skutečný. Fizi Style mi píše! Fizi mě píše, jestli má stříhače nebo ne. Nemám stříhače, nemám. Což ani nechci mít, jo. Strašně moc z vás se mě ptalo na to, jestli fakt nechci mít toho stříhače, když teďka budu vydávat 4 videa denně. Odpověď je, že nechci. Nechci mít stříhače, protože nebudu vydávat 4 videa denně do konce života. Platí to jenom pro prosinec, od ledna pojedu zase 1 video, 2 videa denně, což furt si možná někdo řekne, že je to strašně moc. Navíc chci daleko víc stříhat ty videa, tak jak to sakra mám stíhat? Bude to tak, že prostě naučil jsem se konečně, nebo spíš takhle, odnaučil jsem se prokrastinovat, což je tak geniální věc. Já jsem prokrastinoval jak svině. Jediný, co se mi teďka občas stane, že usnu třeba na 2-3 hodiny a pak mě to strašně žere, že jsem nepracoval, jo. Ze mě se prostě, já jsem byl už i předtím workaholic, ale hodně času jsem prokrastinoval. A teďka, tím jak se prostě snažím něco už naučit i v té škole debilní, tím jak se prostě s tím debilním YouTubem snažím nějak, tak prostě není čas na prokrastinaci. A i třeba, když se kouknu na nějaký díl seriálu, tak mě to úplně užírá u srdce, takže jediný, kdy se můžu koukat na seriály, je večeře. Protože tam si stejně řeknu, že hele, u večeře stejně sedím u stolu, takže prostě zabiju zase 2 mouchy jednou ranou. To stejně třeba dělám o víkendech, jo. Prostě v sobotu natočím třeba 10-20 let's playů, v neděli je sestříhám, mám vystaráno na týden, na 2. Prostě musím jet multitasking, prosím pěkně. Abych se vrátil k... Hele, víte vy co? Tenhle vlog už je má takhle 12 minut, tak z něj pojďme udělat kecací vlog. Takže,
Dokončím tu myšlenku ohledně kanálu, když vaří babička. Příští rok bych chtěl, aby ten kanál dosáhl 100 000 odběratelů. Chci toho docílit tím, že zase upgradeu prostě zpracování těch videí, bude to fakt na profesionálnější úrovni, i když furt takový to motto toho kanálu je, že je to prostě po domácku dělaný vaření, amatérský vaření a jenom se předávají zkušenosti z generace na generaci, jo. Strašně lidí, dokonce i starších, což je strašně super vidět, že prostě to sledují i starší lidi, což je na jednu stranu logický, ale mě to prostě těší, že něco, co tvořím já, sledují starší, i když tam figuruje babička jako hlavní aktérka, tak prostě strašně moc starších lidí remcá, že tohle se dělá takhle, tohle se dělá takhle, že Bujon vůbec neexistuje, že co to je za kanál o vaření, když dělá tohle a tamto. Je to amatérský kanál o vaření. Není to žádnej Polorajch, babička je prostě babička, předává svoje zkušenosti a ta nemusí vařit z prvotřídních surovin, ta nemusí vařit prvotřídním způsobem, všechno se dělat sama. Nemusí si pěstovat obilí na svoji vlastní mouku, aby mohla udělat svoje knedlíky. Prostě koupí knedlíky a na základě toho ukáže ten recept. Takhle to prostě je. Kdo z vás si doma dělá třeba svoji mouku? Nikdo! Kdo z vás si dělá doma knedlíky? To už možná víc lidí, to i babička si dělá svoje knedlíky, to byl jenom příklad, ale snad jste pochopili, kam jsem tím chtěl mířit. Strašně lidí peskuje na to, že to není profesionální. Ten kanál profesionální nemá být. Ten kanál má, nebo takhle, zpracováním jo, obsahem to má být furt rodinný a předávání babičiných zkušeností. To je všechno. Jo. Za 100 000 odběratelů na tom kanále vám říkám, že se chystá strašně obrovská věc. Nebude to žádný video, jo. Je to kanál ovařený, tak asi chápete, co se chystá. Jak bych teda chtěl ten kanál vést, je tak, že, jak říkám, techniku, zase prostě začít používat 3 kamery, což ještě následujících pár videí vlastně do konce roku nebude, jelikož máme předtočený 3 normální videa o vaření a ještě 2 vánoční videa. Potom tam máme i ochutnávku předtočenou, kterou úplně nechci vydávat, protože je ze srpna, to za prvý. A za druhý, to bylo ještě období, kdy jsem měl deprese, jo, takže na tom videu prostě nevypadám úplně nejlíp, respektive vypadám tam fakt jak hovno, jo. Nejradši bych ho přetočil, ale to nemůžu samozřejmě. A fakt mě to štve, protože když se teďka podívám na sebe, jo, po těch asi 3 měsících, tak prostě depky už jsou mi cizí slovo. Já i když prostě se něco posere, tak se nad tím povznesu, což vám i doporučuju. Jo, ale prostě v té době jsem měl fakt jako depky a na tom videu je to strašně moc znát a vůbec se mě ho nechce vydávat, takže to musím... Stříhám to už asi týden a musím to sestříhat tak, aby to prostě působilo nějakým způsobem zábavně a takhle. Jo, takže privilegia na, nebo takhle, novoroční přesevzetí na kanál, když vaří babička. Nová grafika, lepší zpracování natáčení, lepší edit, jo, prostě s editem si ještě víc vyhrát. Vytvořit lovery, intra, zase mě někdo píše na Instagramu, ty vogo, byste úplně magůrci lidičky. A... začít tam naši společnou show, že třeba, jak děláme ten hokus pokus, takže třeba to budeme dělat půl na půl, jo, že jednou budu držet kameru já, jednou babička, ukážu to, co bych já tam zkusil, potom babička tam zkusí něco svýho a udělat to víc rodinným kanálem, jo, v žádném případě se na ten kanál nechci přisrat, jo, chci, aby to furt byl kanál, když vaří babička a ne, když vaří babička a vnouček se tam přisírá, takhle to prostě nebude. Ale chci tam prostě, už takhle tam mám takový malý kamea, jakožto myšička, že prostě užírám věci. A možná by tam byla i dobrá nějaká série, kde by mě fakt babička učila vařit, nebo kdybych třeba já něco zkoušel, protože mě baví vařit. Takže uvidíme, kam to dotáhneme. Myslím si, že kanál, když vaří babička, má ještě velkou budoucnost. Samozřejmě, dokud to bude babičku bavit, jo. Jakmile jí to přestane bavit, sorry, ale... babička není já, jo, takže nerozhodu o tom, jestli bude kanál dál pokračovat nebo ne. Třeba mě zítra zavolá, hele Péťo, už nechci točit, jo. A já řeknu, OK babi, tak jo. Prostě já chápu, že spoustu z vás, těch mladších, by to naštvalo. Ale tady v tomhle tom nemáte vůbec žádnou moc, jo. Ta babička to prostě dělá z toho, že jí to baví, ze vlastní vůle
A když si prostě řekne, že ne, tak i kdyby třeba mě to mrzelo, protože v podstatě si tím vytvářím vzpomínky, jo. A vám to samozřejmě něco předávám, tak prostě nemůžu s tím nic dělat, jo. Můžu se maximálně zeptat, hele babi, proč chceš končit a takhle, ale nemůžu jí v tom stát, takže prostě když bude chtít skončit, tak skončí, jo. Takže třeba všechny plány, co tady teďka říkám, se možná nevyvedou, protože třeba babička bude chtít skončit. Nebo naopak se vyvedou daleko víc. O tom nerozhoduju já, o tom rozhoduje jenom babička, že jo. Takže to máme kanál, když vaří babička. Potom tady máme kanál Handysovo doupě. 4 videa denně v prosinci, v lednu nebudou asi moc videa. Jo, budou vycházet tak nějak třeba jedno za 2-3 dny. Ale budou snad každodenní streamy. A z těch se budou stříhat následně ty videa let's play třeba na další měsíc, dva. Jo, abych prostě měl klid na jeden obrovský projekt, o kterém vám tady povídám už pár dnů, nebo možná i týdnů. Bohužel vám nic nemůžu říct, dokud ten projekt nespustíme. A na doupěti bych chtěl postupem času zase obnovit takovou tu kvalitu. Jo. Chci prostě točit míň trash, míň clickbaitový věci, míň tyhle ty hovadiny. A pokud se ptáte, proč to teďka točím, proč to dělám, mám-li být upřímnej, takhle, baví mě točit, jo, mě baví točit to, co dělám, baví mě točit Roblox, jo, já vím, že to možná zní jako blbost, že Roblox je jenom hovadina pro děcka, ale mě to fakt baví točit, jo, fakt, já jsem snad nenatočil, nebo aspoň ne tenhle ten rok, nevzpomínám si, že bych vůbec nějaký takový video točil, že by mě fakt nebavilo, že bych se do něj nutil, nikdy jsem se snad do videa nenutil, což je základ, jo. A prostě všechno, co jsem kdy natočil, tak mě bavilo. A kdyby mě to nebavilo, tak to nedělám. Proto mám třeba takový ty tvůrčí krize, že vydávám 2 měsíce, 2 videa denně v kuse a pak z ničeho nic na 3 týdny prostě totální crash, totální down. Teď jsem to měl, že jo, vydával jsem 2 videa denně už od června, jel jsem do září, do října a v říjnu jsem prostě na 3 týdny vypnul, jo. Protože mě začalo hrabat. No, jo, z toho všeho. Takže prostě občas mám takovouhle krizi, ale tak to prostě je. Jo, dělám to tak, aby mě to bavilo, ale dělám to takovým tím způsobem, aby to mělo fakt prostě dosahy, jo. Což teďka nemá díky tomu polorozbitýmu YouTube a tý mojí neaktivitě, takže to musíme zpátky nahodit. Ale věc se má tak, že budu točit sice méně častěji, ale víc se budu spojovat s váma, s tou komunitou, budu dělat daleko pestřejší, ucelenější a kvalitnější content. Teďka to dělám takhle, teď se dostávám k tomu bodu, čistě kvůli penězům. Jo, zní to strašně hnusně, ale musíte si to vyložit takhle. Nejdůležitější věc je, aby mě to bavilo. Druhá nejdůležitější věc je, abyste to sledovali, aby to bavilo vás. A až na třetím místě jsou peníze a vytřískat jich co nejvíc, jo. Když mě to nebaví, nenatočím video. To jsou ty moje tvůrčí krize, kdy nevydávám. Takže tyhle dva body jdou úplně dolů, protože nejsou peníze a nejste ani vy. Když to baví vás, tak automaticky přijdou i peníze, na kterých mi záleží, jo. Ale když vás to nebaví, tak to nebaví moc mě, protože nevidím motivaci v tom dělat tu danou věc dál. Třeba nějaký hry prostě, který mě bavějí, ale videa vás nebaví, takže mě pak nebaví točit videa z té hry, i když tu hru třeba miluju. No, takže nejdůležitější věc je, aby mě to bavilo. Druhá, fakt totálně symbiózní věc je, aby to bavilo vás, jo. Protože když to nebaví vás, tak to fakt nechodí se to točit i mně. A pak tam hrajou samozřejmě roli peníze, který vrážím víceméně jenom do techniky, jo. Samozřejmě občas si něco koupím na sebe, ale hodně na sobě šetřím. To můžu říkat teďka s novýma Apple Watchkama. Ty mám objednaný už od září, by the way, až teďka přišli. A co si budem? Občas si fakt koupím něco čistě pro sebe. Ale sakra, kdo z vás by to nedělal, když by vydělával z YouTube takový dardy? Tady je problém v tom, že teďka šetřím na daně, který budu platit v lednu, a hlavně šetřím na vánoční dárky, plus ještě na ten projekt, na který potřebuju fakt strašný ranec peněz. Takže teďka třeba dokonce i svačinu voželím, protože svačina u nás ve škole stojí 50 korun, tu co si kupuju, nebo takový bobídek jakoby. Takže prostě šetřím korunu ke korunce. Jo, dokonce i prostě
měl jsem strašně ve zvyku objednávat si merch různých interpretů, jo. Ještě mi má přijít Lil Peepův, Tentacionův merch, dvě várky Tentaciona a Post Malonův merch. A prostě teďka třeba dropl merch 6ix9ine, mega rád bych si ho prostě koupil, ale ne, protože šetřím, jo. Prostě potřebuju peníze na ten projekt, jo. Řeknám to takhle. Zakládáme firmu. Na firmu potřebujete kapitál. Pro ty menší z vás, co tomu nerozumí, nebo nemusíte být ani malý, můžeme být třeba stejně jako mě, ale prostě nejste v tom znalí. Já jsem v tom taky nebyl znalý, všechno mě to museli vysvětlit. Když chcete založit firmu, kromě těch právních obstrukcí a takhle, potřebujete kapitál. Kapitál je vlastně váš peněžní vklad, který dáváte do té firmy při založení a s ním pak musíte hospodařit. Nemůžete si tam pak předávat peníze prostě ze svýho, jo. Takže prostě, i když firmu, jo, dneska SROčko stojí vytvořit, pokud se nepletu, korunu, jo. Samozřejmě jsou tam další tisíce a tisíce a desetitisíce ohledně těch obstrukcí třeba s právníkama a takhle. Když prostě potřebujete sehnat ještě živnost a tyhle z ty hovadiny, tomu fakt nerozumím. Musíte tam vložit i vklad, jo, s kterým potom hospodaříte, jo. Na základě toho třeba koupíte materiály, zaplatíte zaměstnance první jako měsíce a takhle. A tam potřebujeme fakt jako třeba strašný prachy. Nebudu říkat konkrétní částky, protože takhle, dřív jsem říkal konkrétní částky, já si myslím, že to je furt v pohodě říkat, ale na druhou stranu si myslím, že to není v pohodě, protože tady v tomhle jsem takový side by side. Na jednu stranu si myslím, že je v pohodě, abyste věděli moje příjmy, když v podstatě vy jste moji živitelé. Na druhou stranu to není v pohodě, protože já nevím, jak to vysvětlit, prostě je to takový, je to neetický, jo. Je to neetický, neslušný v podstatě to i říkat, protože působí to v podstatě jako takový flexení a asi chápete, jak to myslím, jo. Zase říkám, pokud jste starší, tak to chápete. Jo, tady já se omlouvám, že to furt jako porovnávám s tím, jak jste starý, ale ono to fakt tak je, čím starší jste, tím víc zkušeností máte, tím víc rozvinutý mozek máte, tím víc chápání máte. Takže prostě takhle to je, jo. Samozřejmě můžeme být 10 a můžete být na stejný úrovni jako já. Protože já jsem na úrovni 10letýho. Ne, prostě chápete, kam se k tím chce dostat. Kámo, se probíjí mě oči, jak jsi viděl. Každopádně skončil jsem u Doupěte, jo. Doupě, teda teďka 4 videa denně. Teda 3 videa denně, čtvrtý bude na extra a tenhle kanál. A potom bych chtěl dělat prostě celý svůj content, třeba 1-2 videa týdně. Hezky sestříhaný, celiství, jak se patří. A hlavně zajímavý, co se týče obsahu. A hodně chci se s váma zblížit, takže prostě Instagram jedu hodně, musicly hodně pojedu. A takhle. Musicly jsem jel strašně moc, třeba 5 videí denně, ale teďka tím, že mám tolik věcí navalených na sebe, tak to nestíhám, bohužel. Vydávám třeba 1-2 videjka denně. A pak máme, že jo, tenhle ten kanál, Handy Sobo Extra, na kterým, tam se ještě musím rozhodnout, jak to bude. Jo, budou tady vycházet samozřejmě vlogy, budou tady vycházet, no vlastně jenom vlogy, a nebo když se ještě rozhodnu pro to, kam fakt mě svrbí oči jak debil, tak možná to budu dělat tak, že třeba na Twitchi odstreamuju celou hru, jo, prostě třeba 20 hodin záznamu. Z toho se stříhám třeba, kámo, 20 hodin bych mohl se stříhat na, čekuji, 20 hodin by mohlo být třeba takových 50 epizod, jo, takže 50 dílů z jedné hry by šlo na tenhle kanál. A potom by z těch 50 dílů šly třeba 3-4 videjka na hlavní kanál, úplně ultra se stříhaný z toho, chápeme se snad. Takhle nějak mám takovou možná vizi a no, kámo, já fakt nevím, proč mě svrbí oči, já jsem asi hladil kočku, takže já mám na kočku alergii a přesto jí máme, to samý psa, mám na psa alergii a přesto jí máme. Když tak jí sledujete na Instagramu salipes, dvě malo, y, díky. Potom vznikne kanál Ve světě geeka, jo, respektive ke konci 5. série vznikne samostatný kanál na to, protože mám v plánu to rozjet daleko víc, proto bude méně videí na Doupěti, jelikož chci rozjet právě ten kanál Ve světě geeka, kam taky chci vydávat pár videí týdně. A jo, budu víceméně stejně vytížený jako teďka, akorát prostě to rozdělím víc do té kvality, ne, než kvantity, jako kvantita tam furt bude, když to tak poslouchám, ale trošku jinakým směrem se to udá. No a pak tady máme další projekty, o kterým vám
o kterých vám nemůžu říct, já nevím mluvit. Každopádně kecám, mám tady už asi, nevím, půl hodiny, jo, už je 11, kurva, kámo, půl hodiny vám tady kecám. Doufám, že jste tenhle ten vlog ocenili. Jsem zvědavý, jestli ho někdo z vás dokoukal, pokud to tak napište hashtag Hermelín, protože to tady mám už prostě x hodin, nedožral jsem to a reží mi to tady. Každopádně, já doufám, že jste si tohle videjko užili, že se vám líbilo. Mělo to víceméně jenom informativní formát o tom, jakým směrem se bude udávat dál můj kanál. Myslím si, že jakoby máte se na co těšit. Jo, určitě. Ale chci prostě se z toho dětinského youtubera v podstatě přemrsknout na toho být seriózního, že nechci být na videích takovej, jaký jsem teďka, jo. Prostě já se hodně měním, jo, puberta, prostě tak se strašně měním názorama, vyjadřováním, chováním, celkově stylem a takhle. A myslím si, že to, co vás čeká v roce 2019, se bude strašně moc líbit prostě staršímu publiku. Což znamená, že logicky půjdu do mínusu, co se týče zhlídnutí, co se týče výdělku, prostě půjdu do mínusu, jo. By the way, super zpráva pro vás. V roce 2019 přestanu dávat reklamy po minutách, takže jo, užívejte si tohle to zažlucený pole, dokud to jde, protože příští rok nic takového nebude existovat. Příští rok budou třeba 3-4 reklamy za video, a ne prostě 13, jo. Takže tak, to bude asi tak nějak všechno, co jsem chtěl říct. Já tady mám momentálně rozestříhaný unboxing na popky od Blindboxu, takže to jdu dotočit. Vy si mějte krásně, tady máte odkazy na doporučený videjka, tady máte odkaz na koupení novýho merče, kupujte dokud se dá, protože blíží se Vánoce, jsou naskladněný zpátky všechny velikosti, takže kupujte, dokud se to nevyprodá. Zatím si mějte krásně, nezapomeňte zanechat odběr a zatím čahoj.